Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings. Koukal jsem teďka ještě chvilku na budovy, protože jsme minule stavěli něco tady a něco tady a ještě jsem si říkal, že oni mají tyhle ty v podstatě jakoby trojkový, řekněme, budovy, že jo, mají tyhle, tak to postavíme v těch menších sídlech a pak mají taky ty nějaký budovy, které dosahují až pátý úrovně, tak to postavíme v těch hlavních sídlech, že jo. A pak jsem si říkal ještě, musím nechat místo taky na ty typy budov, který nám odemykají nějaký super jednotky a nebo takový ty hrdiny a všechno. A to tady úplně není, jo. My tady máme tyhle, jako teď na to koukám, že ono to je rozdělení v podstatě jakoby na základní vojsko. A je to rozdělený na vylepšený vojsko. A pak už je tady taková ta infrastruktura, kterou můžeme stavit i v těch obyčejných sídlech. Jo? Není tady taková ta třeba zajištěry, jak tam máme tu temnou, nebo tu komunu a ty různé věci, co nám vylepšují skinky, nebo skinský kněze a takovéhle věci, nebo zatrpaslíky, jak tam máme ty tány a runotepce a podobně. Tak to tady úplně chybí. Ten systém je tady jiný a je tady v podstatě tohle a je tady vylepšené vojsko a všechno je to, koukám, až na pátý úrovni, nebo v podstatě tady na čtvrtý úrovni máme ty ušapty, já jsem minule říkal ušabaty, ale jsou ušapty. A pak tady máme toho škorpiona, toho určitě si chci pořídit, to je král škorpion, jo. Super. Uvidíme, jak vypadá tahle jednotka a pak tady máme tyhle ty v podstatě mega jednotky, řekněme, jaký ty obrovský typu obr a stromák a takhle. Sfingu a nekrosfingu, OK, a Hero Titána, tak to bude trošku trvat, než se k tomu dostaneme, ale co jsem koukal, tak jsem říkal, mají oni třeba nějaký katapulty nebo co, protože jsem za posledních několik epizod, nebo vícero epizod, ale ve všech v podstatě let's playích nebo sériích, jo, hlavně za trpaslíky Skaveny, a temný elfy víceméně přišel docela i na to, já jsem s tím moc nikdy rád nehrál, ale přišel jsem na to, že to je docela fajn. A to jsou katapulty. Katapulty ječící chlebek, tak má to krásný název, že jo? Tak tohle je určitě věc, kterou bychom taky mohli chtít a mít a postavit si. Tady je fakt blbý, že tady je tohlensto. Že tady je tenhle typ budov. Já bych ho chtěl mít tady nebo tady. Tyhle ty dva, určitě tady v těch dvou sídlech. Tady mělo být tohle. Je škoda, že to tam není prostě. Ale to by bylo asi moc jednoduchý, co? No nic, hele, dáme kolo. Jinak jsem samozřejmě na to nějak extrémně nekoukal, nehrál jsem to, nehraju to bokem sám nebo něco. Přemýšlel jsem, že bych hrál, ale já to prostě nestíhám, já to nemám kdy hrát. A je to sice škoda, protože... Excellent. See for yourself how more diverse troop types are now open to recruitment. OK, kouknu se, kolik rozdílných jednotek můžu naverbovat. To se mám jako doslova podívat až takhle. OK, já můžu verbovat tyhle počet jednotlivých typů jednotek na verbování se zobrazuje na kartě, jasně, limity můžeš zvýšit postavením dalších budov, které podporují verbování jednotek. OK. Na počet kostlivců, které je možné naverbovat, nejsou uvalena žádná omezení s jejich útřibou nebo na verbování nejsou splněny žádné náklady. To je masakr. Mě by zajímalo porovnání v rámci skavenských otroků. Já si myslím, že jsou silnější než otroci, ne? Nová mise udrží celkem 8 jednotek daného typu. Kostliví kopijníci, kostliví válečníci. Celkem nyní 6. Jo, tak se to počítá dohromady, dobrý. Takže postavíme ještě 2. No, já přemýšlím, že spíš pojedu zabrat tenhle parchant. Ale my musíme jít zpátky sem. A aby jsme furt drželi pořádek, protože ten je tady špatný, až se lehce doplnili. Takže to je jedna věc. Druhá věc je tohle, co za srandy. Nehekarští. Vyslovuju to dobře vůbec. A teďka
Kolik je hodin, abyste měli představu, v kolik to natáčím? 7 hodin večer, mimochodem, nebo podvečer. Nejkarší válečníci, takže po 9 hodinách v práci vykoukanej do počítače, ještě teďka přijdu domů a čumím taky do počítače. Takže úplně ten mozek a ty oči nefungují tak, jak by asi měli. Jo, a to je z toho novýho jo, to se mi postavilo tohle, dobře. A strážci hrobek. Strážci hrobek za Alpartama. Potřebujeme tohle vylepšit. Přebytek 3, 2, 2 a 1, OK. Jsme postavili teda růst. Bude lepší postavit tady za jeden přebytek tohle a pak upgradeovat tohle, anebo rovnou tady tohle, nebo čekat, až bude toho. To je dilema vždycky. Nemyslím úplně, že je na to nějaká správná odpověď. Jo, a jasně. Já to víš, jo. Tak a příští kolo si tam zajedeme pro poklad, teďka budeme zatím udržovat ty nepořádky. Tady jsem se chtěl podívat na tyhle srandy. Co to je, proboha, co to je? To je zase nějaká nová mechanika, to nebudu vůbec tomu rozumět, jak to funguje. Pohřební sekta. Máme peníze, máme kanopy, současné zdroje, žádné nemáme. Nová dynastie, kapacita armády plus 1. OK. Takže budeme mít 21 regimentů. Cool. No jsou to v podstatě proslulí jednotky tohle, akorát je získávám jinak, nezískávám je skrze třeba úkoly, ale získávám je skrze tu takovouhle jakože v uvozovkách výrobu. A já můžu vyrobit tyhle mechožrouty třeba, až budu mít 100 kanopy. Teď jsem samozřejmě zapomněl úplně k čemu všemu se to kanopy používá. K tomuhle ne, dobře. Tady můžeme provádět obřady, generované kanopy jedno za kolo, růst 30, to je dobrý, to asi provedeme brzo. Jo, neprovedeme, potřebujeme citadelu, co je citadela? Mauzoleum, město hrobek, nekropole, dobře, to není citadela, ale prdlejs. Ne. Aha. Jo, až postavím tohle. Tak jo, tak nic. Tak jo. Tak fajn, tak čau. Tohle funguje. Hele, ty kola. Fakt, nezdá se vám to, že to bíhá nějak rychlejc ty kola. Jako zase na druhou stranu nehrajeme Mortal Empires, jo? Ale i tak to ubíhá rychlejc než... Kolik mám pro boha těch misí? Postav mauzoleum. To je mauzoleum, to je tohle. Je to omezený na kola? Není, dobrý. No, teď otázka teda. Postavit tohle a tohle, anebo čekat 7 kol na to? Ne, hele, urychlíme to, pak upgradeujeme tohle, tím pádem budeme mít o něco rychlejší růst. Myslím, že tohle hlavní sídlo nemusíme tak úplně upgradeovat. Budeme v pochodovém postavení. My se stejně vrátíme asi. 12, 15, 12 jenom. OK. Má level. Dobře, má level. A co tady získáváme? Hele, disciplína, dobře, pořádek, jasně, příjem z nájezdu, dobře, rychlost doplňování a generované kanopy za kolo. Je tady všechno je moje, to mají skavení, ne, taky. Nemají snížení, nemůžou mít snížení udržování jednotek, když neudržují jednotky. Veřejný pořádek minus 4, zdejší nepřátelské provincie, příjmy splnění sídel plus 15, to je hezký. Kostlivý vůz, to určitě na 14. úrovni naverbujeme. Nekrohat, to je sice fajn, ale mi se líbí víc vůz. Taký víc jako egyptský. Vliv aury na velení, to bude potřeba, protože... A nebo spíš tohle. Protože ty jednotky docela ztrácejí rychle morálku. My pojedeme tohle, my pojedeme klasiku, odemkneme
a vylepšíme armádu a pak budeme vylepšovat tu naši kámošku. Hele, co kdybychom teda ještě zajeli pro tohle? Asi jo, co? Když už jsme tady u tohle. Jak je na tom veřejný pořádek? Nic moc, dobře. A rychle to odklikneme. Doufám, že ta armáda se nerozhodne nás zautočit, ona se spíš usídlí v tom svém sídle a bude tam sídlit, až tam přijedeme a odsídlíme ji. To bude asi... OK, to je jako bestý, dobře. Výběr sluhů, princ Hrobek Necrotect a lišský kně, lišský, asi lišský, že jo, lichové nebo lišeníkové asi. Lišejnický vstupují do trůního sálu a nabízejí ti své služby. Povolej prince Hrobek. Hrdina naverbován v městě zapomenuté ostrovy prince Hrobek. Zvýšení kapacity hrdiny. Co je? Kapacita hrdiny. Jo, OK. Povolej nekrotekta. Povolej lišského kněze. Takže si můžeme vybrat prostě jednoho z hrdinů. OK. A nebo radši prachy. Ale máme poklady tam, takže hrdiny samozřejmě, kteří budou moct sbírat poklady a... to bude lehký, lepší, ne? Princ Hrobek, Necrotect. Co dělá Necrotect? Necrotecti jsou pány, kamene a výstavby, zvyšují výkonnost konstruktů v boji, propůjčují jim větší pohyblivost a zvyšují příjmy v kampani. OK. Co povídáš? Jsem tě neslyšel přes tu tady tabulku. Liští kněží fungují v bitvě jako silný kouzelník, ale vezmeme kouzelníka, ne? Kteří v rámci svých vojsk doplňují stavy padlých válečníků, v kampani očišťují od nákazy zprostředkované ostatními rasami a zvyšují rychlost výzkumu nových dynastií. To vezmeme. Problém je sice, že ji tak nebudeme, nebo to kněze nebudeme tak využívat, protože bude sbírat poklady, ale to nevadí. Jo, jasně, to je boj, kouzelník a tohle je něco takového jiného. Propočí větší pohyblivost a zvyšují příjem v kampani. Hele, Necrotecta dáme, protože jestliže toho hrdinu budeme používat, jo a mimochodem je to hrdina, já jsem furt si myslel, že to je šlechtic, je to hrdina. Jestliže ho budeme používat v rámci sběru poklad, jo počkej, ale to je hrdina, to znamená, že nemůže sbírat poklady. OK, tak v tom případě bereme kněze. Mozek vynechává trošku. Je to hrdina, hrdinové nezbírají poklady, šlechticové sbírají poklady, že jo. Takže lichýho kněze bereme. Tak, OK, výborně, nová mise. Hrdinský čin. No, nevím, jestli to bude hrdinský, ale čin to rozhodně asi bude. Poklady sbírat s ním nemůžeme, že jo. Prodat se šlechticem, dobrý, fuj. Já vím, že nemůžeme, když jsem to zkoušel za... Ještěry jsem to zkoušel. Co ty máš? Kouř a zrcadla. To je jako kafe a cigára. A... Co dobrý film od Jima Jarmuše. Soumračné kivadlo, uvadnutí. No, tak jestli budou mít nějakou zahrádku nebo květináče, tak můžeme dát uvadnutí, to bude super. Ale na to se podíváme asi někdy jindy, až budu při smyslech. Zatím si vezmeme poklad. 1500, nedostávají oni nějak málo peněz. Tady budou skejvení, co? To je jasný, parchanti. Vezmeme ještě tenhle poklad, asi jo. Pojď sem. Tak, můžeme něco stavět, nemůžeme nic stavět, zhoršuje se morálka, přijme zlatý kolos. Úkolů máme ty bláho víc než dost. Víte, co by bylo fajn, kdyby úkoly, který... který vyžadujou, a ono to asi tak je, který vyžadujou do určitého kola, tak aby ty kola byly tady, myslím, že to tak je, a teď nemám nic, co by vyžadovalo splnění do určitého kola. Jasně, prosím tě, my nikoho moc neznáme, co kdybychom se vylepšili tady s nemrtvákama, dohoda neutočení, nechtěj, co vy, řáde učenců? Výborně, jo, no to víš, že musíš. Výborně, tak. Tak, ale máme něco teda? Získáváme něco? Získáváme elfí cetky. Tak jako oni, tak my s nima, my se jako uvolíme, že budeme obchodovat a oni nám dají elfí cetky?
místo nějakých diamantů, nebo drahokamů, nebo mramoru, nebo něčeho, tak tam dají elfí cetky. Ha! To víš, že jo. Parchanti ušatý. My musíme hlavně sebrat ten poklad za těch 10 litrů. Sakra. A teď jsem zapomněl, teď jsem si na něj vzpomněl. Dobrý. Nevadí, dostaneme se tam. Tak. Bum. Pokladnice 1000, těžké železo, jasně, na 10 kol, super. Hele, budeme tady prohledávat. Půjdeme do toho? Nebo do toho nepůjdeme? Budeme lovit poklad, nebo to rovnou, nebo se rovnou usadíme? Je vždycky dilema. Ztrácíme docela dost kol už, ale. Jdeme se rovnou usadit. Tak. Ten bič tam. To mi připomíná, hele, odblokovali jsme obřad, všechny tvé regiony budou stíženy písečnými bouřemi, které všem cizím vojskům způsobí. Imují proti... Pravděpodobnost úspěchů, přepadení... Schopnost armády, píseční závoj, všechna vojska. Olala, to je dobrý, takový obranný obřad. Jenom na 5 kol teda. Ale když se chystáte k bitvě, co je tohle? Bestie. S orkama. S bestiema. Co to je pro boha? To je jaká směska orků, bestií, goblinů, všeho možného. Já jsem se nepodíval pořádně na těch klasický... Tyhle. Nic. Postavení žádné. Přepadové, nájezdnické, OK. Co je tohle? To postavení pohřben pod písky. Strážci hrobek... Strážci králů hrobek jsou pohřbení pod pouštím písky, vyčkávají na svou kořist a zároveň doplňují své počty. Takže to je jakože, je to, není to? Není to. To je táborový postavení v podstatě, jenom. Imunní vůči ztrátám, doplňuje jednotky, předsunuté postavení, vlastnost, jako pro všechny jednotky? Písečný závoj, cíle skryt, Ta. A... A mají... Tohle to jenom přepad, nemají žádný další taky to, jak mají bestie třeba, nebo skavení, že přepadají jednotky v rámci klasického pohybu a útoku. Dobře. To je jako molo, nebo co to je? No skoro, asi. Tak jo, jdeme dál. Jsme se teda rozšířili na jinou stranu, než jsem úplně jakože předpokládal, že se rozšíříme, ale budíš. Vyhlášení války, OK, ještěři se mezi sebou mlátí, to mě nevadí. Trpaslíci, to jsou trpaslíci, ne? Asi jo, když se jmenují hřeben, co takových trpaslíků. To vypadá na trpaslíky, ale... Když odjedu ze sídla, jaký to má to? Minus 4, to je pěkně na prd, ale. Budeme asi ještě doplňovat. A budeme globálně verbovat, protože je to nic nestojí a kola já tam stejně zůstanu, takže chceme naverbovat tohle, že jo? A naverbujeme tohle asi. Na tohle už ne. Tak, to jsem chtěl a... Tady žádný, tady máš sídlo, OK. Můžu něco udělat? Poškodit budovu můžeme, na 50%. Wow, to je zajímavé, poškodit budovu. Ono to ve výsledku asi nemá úplně žádný nějaký extra vliv. Neúspěch, samozřejmě. My agenti, ať už hrajou za kohokoliv, kromě teda ještě jdu, zlatý ratok. Ratok je taky MVPčko. Tak nikdy nemají moc štěstí na
na nějaký takovýhle akce. Nevím, jestli tohle v tomhle díle zvládneme nějakou bitvu. Vypadá to, že asi ne. The remnants of long abandoned cities may yet yield uncovered treasure. Send armed forces to search such ruins. Teď mi dáváš úkol. Teď mi dáváš úkol na lov pokladu, jo. Ty jsi taky vopičák, ty vopičáku. Co můžu dělat? Tohle, generované příjmy, pohybový dosah, peřejní pořádek. Já budu potřebovat tohle tady postavit. To nepostavím ještě hodně dlouho. My musíme šetřit, no, v podstatě, protože nemáme prachy. To je dobrý věčný problém asi s nima. My budeme objevovat. Watch my minions. Moving, yes. Tak, můžeme s někým něco? Obyvatelé Zardoku jsou první v síle. Wow. Č. Wow. Č. Jo. S nima asi velcí kamarádi nebudeme. To není dobrý. Co s váma? Jsou vždycky tak agresivní ty elfové, to je hrozný. Ach jo, počkejte. Vydláci. Helej. Doverbujeme a mizíme. Mizíme zpátky, bereme 10 000 poklad a budeme útočit asi na to sídlo. Možná si to ještě naverbujeme tu toho jednoho válečníka. Jsi byla úspěšná, super. Oni budou... Jasně, oni budou asi docela hodně závislí na... To jsem splnil už, ne, proboha. Ne, nesplnil vlastně, s těma ne. Ty nechtěli. Počkej, tady další poklad. Jdeme. Ne, no, co se dá dělat? Minus 4 tady bude. Tak, a tady postavíme teda tohlensto. Což nám odemkne mrchožrouty aspoň. Tak, bum, bác, a on se vydává na cestu. To není hezký. Co já můžu dělat? Hrdina, to je nic, narušit doplňování a poškodit budovu. OK. No, my ho asi vrátíme a dosadíme do armády totiž. To bude asi jednodušší. Tak, jaká je obrana v kolosu? Žádná, dobře. Skoro žádná teda jako. No, tohle kolo asi bitva nebude, pokud tady mistr Ještěrka se nerozhodne něco provést, nějakou kulišárnu. Vypadá to, že se chce usídlit. Tak ho budeme muset pak odsídlit, ale s nějakou pořádnou armádou asi. Ve věčných službách dobyvatele, rituální pohřeb, dostaneme plus 15 velení a rychlost doplňování ztrát jednotek, ale my už to budeme mít za chvilku doplněný, to je asi zbytečný. Ale kanopy by se hodilo, 40 kanopy, bychom měli 105 a možná bychom mohli něco vyrobit, ale to stojí prachy zase. Dosáhli jsme velkého oběhu, v průběhu našich vykopávek byly odhaleny pozůstatky armády, která kdysi patřila Akladizáru. Dobyvateli poslednímu a dost možná největšímu ze všech kněžských králů Nekhary. Abychom dostali vojsko do svých služeb, chtělo by to použít trochu magie. Pustíme se do toho, nebo dopřejeme vojákům pohřeb v klasickém nehekarském stylu. Použijeme ostatky 40 kanopí. Kalida, jajaja, Kalida, tak pojď sem, holka. Tak, naverbujeme tohodle joudu. A naverbujem dalšího joudu a tady zatím nemůžeme nic, ale můžeme tohle 450 hynomrchožroutů. Můžeme něco jiného, kdybychom ušetřili? Nemůžeme. Počkej, zbraně. Jo, my můžeme dělat i takovýhle srandy. OK, to je dobrý. Jako předměty i craftit. Počkej, a o to jak to funguje s těma
s těma surovinami, o to pak přijdu nebo nepřijdu? A oni je získávají jenom takhle, oni je nezískávají pak v boji? Nebo leda, že by to sebrali někomu asi. Zkusíme tohle, uvidíme. To chci zkusit. Takže vyzkoušeno, bylo to úžasný. Tak. Přihodíme tam Joudu. Jak se jmenuje? Kura. Kuru tam přihodíme. Kuro, pojď. My musíme zajistit, aby se Bokuj vydal na cestu. A my ho přepadli někde. Přístup pro vojenské jednotky Teklis. My máme pořadí síly 41, my máme docela velkou armádu, ale stejně jsou to takový nicky, že jsme na 41. místě. Ach jo. Hele, a jako asi proč ne, co? Budeme zlepšovat vztahy s Teklisem. Teklis je docela mocný kouzelník, tak nebylo by moudré si ho znepřátelit. Vy chcete obchodní dohodu, to beru. Další drobný navíc. A výborně, na otevřeném poli se setkáme s pánem Bokuj, nebo jak se jmenoval. Pádem. A máme stoupence, veřejný pořádek plus 2, výborně, to se hodí. A získáváme vlastnost, náklad na stavbu, všechny budovy, příjmy ze všech budov plus 3, to je krásný konečně. A jsme doplnění, to je ideální, tak to je paráda. Jak potřebujeme na ten přepad, kolik potřebujeme? 25%, to je taky krásné, to znamená, že se zastavíme někde zde. Tebe dáme zde. Tak, mise byla úspěšná, ale já jsem měl nějakou misi, jo. Jo, to bylo považováno jako libovolný hrdinský úspěšně. OK, tak já jsem nevěděl, že tohle považujou za hrdinský čin. To bylo tak hrdinské. Měli bychom to někam zapsat asi. Dobře. A jenom doufám, aby se zase nevrátil zpátky, to by bylo nemilé. Jak se jmenuje teda? Bokuj. Hele, já to nechci ale bojovat v tomhle díle, to by bylo zase extra dlouhý. Tak co se dá dělat, tak to bude extra dlouhý. Ach jo. Jestli mi to sebere Toxety, tak ho normálně majznu kostí přes hlavu. Neviděli jsme nic, co by dělal, že by něco dělal nebo nedělal. To víš, že se vrátil zpátky ten parchant, jeden sparchantělej z parchantova. The goddess wills it. To víš, že jo. To víš, že jo, ty parchante. High queen. Ti dám high queen. Nazdar královno, high queen. V čem se liší akorát? Obrana lepší, a ten má lepší sílu zbraně, bonus začelní útok 5, což už mohli taky odpustit asi třeba. Přemýšlím, co je lepší. Oni jsou tak stejní, oni se hodí každý na něco jiného, to je u všech vždycky z těch dvou typů jednotek, ale naverbujeme takhle. A počkej, já jsem se s ním mohl posunout třeba na kraj provincie aspoň, tak. Tak, nazdar. Nazdar bazár. Posuneme se, uvidíme, co uděláme. Uvidíme, co udělá on. Možná na nás zautočí a my budeme teďka v nevýhodě. Hele, oni tam útočí na to. Ksety. No, ksety až útočí, já chci útočit na zlatý kolos. Počkej, má to hradby. Třeba budeme... jo, to je dobrý nápad. Díky Teklisi. On se bude muset vrátit a bránit. Vrať se a braň se. Hlavně mi neseber lepku, ty bláho, jestli mi sebereš lepku, tak ti picnu kostí přes hlavu. Dobrý, obřad odblokován. Jsme zase odblokovali něco? My jsme měli něco zablokovaný. Tohle jsme odblokovali, že jo?
Rakev duší. Úroveň šlechtice při navrbování plus 3. Mají taky krátký. Ptrův. To si tam nemohl dát Ečko k tomu? Že bys byl Petrův? Ne, jsi Ptrův. Ptrův. Stejně si to tam... Jak máme přebytek? Přebytek máme za 10 kol, to bude katastrofa. Počkej, my máme dva ale už, takže potřebujeme dva, jo, my nemáme prachy na to, OK. V tom je ten problém. Dáme si takhle. My na něj ani nedosáhneme, že bych mu dal... já ho ani nemůžu blokovat, totiž právě. sakra. Dobře, dáme přepad tady. Dáme přepad. Ty máš bot, ty budeš kouzelník asi. Tak. Tebe tam pošleme asi, až budeme těsně před bitvou, takže takhle. Dobře, to je vše, dáme další kolo. Hrozný se mi zdá, jak civilizaci 6, nebo 5, nebo ve všech těch prvních fázích hry, kdy to jenom odklikáváte kola, furt to odklikáváte a nic se neděje. Hele, porazil asi Teklise, protože tady se přestalo kouřit z toho jeho městečka a... Dobře, neporazil Teklise. Ale tisíc. Heroes of the ancient dynasties may be awakened if you desire it, my lord. Hrdinové. Once resurrected, such warriors may be of assistance to your cause. Jo. Jo, dobře. Probouzíme. Dobře. Moudrost první, kapacita armády. OK. Budeme zkoumat tohle, protože tohle stojí prachy a to nemáme. Runové symboly, tyhle 19 kol, tak to bude masakrózní. Bonus šelním útoku střelivo, zkrácení doby nabíjení, to je fajn. Útok zblízka, nehekarské válečníky a válečné vozy, ok. Nehekarské válečníky a válečné vozy, obrana, útok zblízka, obrana, síla zbraně, zbroj. Musíme dělat všechno, tak to vezmeme postupně. Yep. Dynastie je prozkoumána, vyskoumí technologii, dobře. No a my zautočíme na Zlatý kolos. Ještě se podíváme, ten má nějaký problém asi s astmatem, člověk. Teklis to zabral, tak to je borec Teklis. A nám se teďka uvolnilo teda prostor k tomu si tam zajet. Tak, my si tam zajedeme. Jo, do prkýka, já jsem si tady neudělal místo na ní. Jsem zapomněl, sakryš. Koho vyhodíme? Kostlivce nebo... Vyhodíme vás. Jste nejslabší. Máte padáka. Tak, výborně. A pak zautočíme na tohle. Takže, to bude pro dnešek vše. Tady můžu postavit akorát tu hlavní budovu, že jo? Ne, nemůžu, můžu tohle. OK, ale já šetřím na hlavní budovu. A jsme na nule. On to nevadí. OK, minus 4, to taky není dobrý. To bude zase souboj s veřejným pořádkem. Podobně jak za temný elfy. No nic, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Dobře, když to říkáš.